Brankářskou abecedu lze provádět i o zeď. Nejjednodušší je házet si pouze jednou horní končetinou a jedním míčkem. V případě, že brankář zvládá chytání i horní končetinou, kterou nepreferuje v rámci stranové preference, tak začne zkoušet další cvičení. Například s odrazem míčku o zem a zeď, s odrazem míčku o zeď a o zem. Zkuste se ke zdi více přiblížit, ať nemáte tolik času na chycení míčku. Brankář by se měl snažit míček vždy chytnout, nevyrážet. Ale můžeme trénovat i vyrážení, kdy brankář musí rychle reagovat na odraz. Toto cvičení nezařazujte často. Vyzkoušejte hody spodem. Hody s otočkou. Hody s odrazem míčku od druhého míčku a následně od stěny. S tlesknutím po odhodu míčku před tělem, za tělem, pod nohou. S odhodem mezi dolními končetinami zády ke stěně. Střídavé házení dvěma míčky. Obtížnější házení s dvěma míčky současně. Případně chytněte míček, který vyhodila levá horní končetina pravou a obráceně. Nebo můžete hodit dva míčky současně jednou horní končetinou a chytnout první levou a druhý pravou dlaní. Oba míčky hodit spodem současně. Dva míčky střídavě házet jednou horní končetinou vrchem. Stejné cvičení můžeme provádět i v kleku, ale i spodem. Případně provádějte házení míčku s odrazem o stěnu z přesuny. Náročnější žonglování o stěnu s třemi míčky a z přesuny.